Poslední den otevřených dveří před zahájením přijímacího řízení uspořádala Vysoká škola aplikované psychologie v Terezíně. Zájemci se mohli seznámit se vším podstatným okolo studia zajímavého moderního oboru, který se zatím v rámci celé republiky vyučuje pouze v Terezíně. Uchazeči o studium mají skutečně poslední šanci, u závěrka přihlášek je totiž již 20. června. Aktuálně se lze přihlásit na studijní obor personální a interkulturní management, kde je více než 50 předmětů psychologických, a to základních i aplikovaných, a mnohé další zajímavé předměty. Tato skladba zaručuje široké možnosti uplatnění a umístění našich absolventů. Přijímací pohovory proběhnou už 26. června. Přestože nejsou některak náročné, prověří především míru zájmu uchazeče o studium aplikované psychologie jsou to skutečně přijímací pohovory na naší vysoké škole, nejsou to přijímací zkoušky. Takže mluvíme ze studenty zejména zaj, o jejich zájmu, o tom, co přečetli nebo čtou z relevantní literatury, psychologie, sociologie, filozofie a podobně, a to může být i popularizační, jakou mají praxi nebo brigády z práce s lidmi, to znamená, abychom viděli ty předpoklady, které oni takto projeví. Další součástí je test všeobecných znalostí, ovšem je na úrovni středoškolských znalostí, takže nic zvlášť obtížného. No a pak ještě pasivní znalost jednoho jazyka, němčiny nebo angličtiny, který spočívá pouze v tom, že dokáží studenti reprodukovat přečtený text. Má to zaručit, že až k nám nastoupí, tak dokáží přečíst aspoň článek nebo část publikace, kterou budou potřebovat pro své práce. Vycházíme z toho, že. Přece jenom motivace a určité znalosti a schopnosti jsou nutné pro to pracovat s lidmi. A teď je aktuálně přihlášených 64 zájemců o studium na tyto přijímací pohovory, a takže ještě několik přihlášek můžeme přijmout. Studium Terezínské školy klade velký důraz na přímé napojení probírané látky na praxi a nabídne proto také celou řadu specializovaných seminářů a cvičení, o čem se mohli přesvědčit i návštěvníci dne otevřených dveří. Naši studenti se pro tu oblast aplikace a povolání zajímají o psychoterapeutické techniky. Připravujeme velký kurz 150-hodinový na rogersovské nebo rogerianské psychoterapeutické techniky a dnes proběhl kurz na nerogerianské, to znamená jiné psychoterapeutické techniky a postupy než ty rogersovské. Takže bylo to velice úspěšné, dnešní den jsme tomu věnovali a mnoho zájemců se právě přihlásí i na ten výcvikový kurz. Pokud jste den otevření dveří pro pásly, nezoufejte. Terezínská škola ráda poskytne potřebné informace i individuálně. Můžete sem na studijní oddělení přijít každý den, ty úřední hodiny jsou také vyvěšené na našich webových stránkách www.vsaps.cz a přijít, ano, telefonicky ohlásit nebo zajít.